K dalšímu přípravnému zápasu odjíždíte do dalekého Znojma. Čeká vás první letošní takhle daleká cesta. Honzo, jak se na ní těšíš? Tak já doufám, že nebude takový vedro, aby jsme tam v klidu dojeli a nebyli jsme nějaký zmožený z toho vedra. Všichni víme, že to prostě to vedro je neúprosný a špatně se tam hraje, nejsou to žádný vymluvy, ale prostě doufáme, že tam přijedeme fresh a uvidíme, bude to zase něco jiného, že hrajou tu Ebelku, takže uvidíme, jaký to bude soupeř a zase máme úplně jiný srovnání. Vzpomeneš si, kdy jsi naposledy proti Znojmu hrál, nebo hrál jsi v extralize vůbec ještě proti němu, stačil si ho? V extralize ne, jako, jenom jako mladý s dorostem třeba jsme tam byli. Jinak si pamatuju ze Znojma maximálně Urama a Puchera, to je celý nic jiného. Po zápase, který jsi strávil v Klatovech, jsi se vrátil zpátky k Indiánům. Jak by jsi zhodnotil to, jak se ti hrálo za Klatovy? Tak nevím, je to asi úplně něco jiného. Je to skok jakoby zase do jiné ligy, ale myslím si, že tam jeli sami kluci z Plzně, mladí, takže to bylo úplně o něčem jiném zase a ta Kubra to loni prej vyhrála nebo co, takže myslím si, že to bylo docela dobrý zápas a si myslím, že to je jedno, hlavně jako se to odmakuje, zahráli jsme si, myslím, že dobrý. Na to já navážu, do toho Znojma pojede spousta mladých kluků i s tebou, kteří jste hráli za ty Klatovy. Řekli jste si tím výkonem o to, aby si vás Plzeň stáhla zase zpátky a zkusila vás? Tak já nevím, jestli řekli, nebo podle mě příprava je srpen, bude se to tady zatím zkoušet točit a prostě komu to bude, kdo mít formu a bude chtít, prostě tak tam bude a komu to nepůjde, a tak bude dole, no. Tak to je. Ten, kdo bude hrát dobře, tak bude nahoře a ostatní budou dole, no. Jak ty osobně se cítíš v této fázi přípravy? Tak nevím, fyzicky asi dobře, ale na ledě si myslím, že to je bída zatím, že to není nic moc, že se docela trápíme, to hrozný, takže uvidíme, co z toho bude dál. Díky a ať se daří. Taky děkuju.